Jaya Jaya Śrī Caitanya Jaya Nityananda. Jaya Jaya Śrī Caitanya Jaya Nityananda. Jaya Dvaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Jaya Dvaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. We're reading from Śrī Caitanya-caritāmṛta. Pokračujeme v oslavě příchodu pána Śrī Caitanya a budeme číst ze Śrī Caitanya-caritāmṛty, Which could be translated as the Nectarian Adventures and Teachings of Chaitanya Mahaprabhu. Tento název se dá přeložit jako nektarové dobrodružství a učení Śrī Caitanya Mahaprabhu. What's the word for adventures? Dobrodružství. Dobrodružství. Tak? Dobrodružství. Nectar dobrodružství. Okay, so... and we are reading in chapter 6 of Madhya Lila. Čteme z 6. kapitoly Madhya Líly. Madhya Lili, and we are reading, beginning with verse 172. A začínáme s veršem 172. We don't have for chanting on the board. Okay. Vyasa Branta Balise Sutre Doshadiya Vivartavada Stapiyache Kalpana Koriya. Vyasa Branta Balise Sutre Doshadiya Vartavad Stapiyache Kalpana Koriya. Vyasa Branta Balise Sutre Doshadiya Vivartavad Stapiyache Kalpana Koriya. Překlad. V Šankaračárjové teorii se říká, že absolutní pravda je přeměněná. Majaváčtí filozofové tuto teorii přijímají a tím snižují šílu Vyasadevu, neboť ho obvinují, že se dopustil chyby. Takto ve Vedanta sutře vyhledávají chyby a snaží se ji vysvětlovat tak, aby dokázali teorii iluze. Význam. První verš Brahma sutry zní Adháto Brahma Džigňása. Nyní se musíme dotazovat na absolutní pravdu. A druhý verš okamžitě odpovídá Janmádi aseyataha. Absolutní pravda je původní zdroj všeho. Janmádi aseyataha nenaznačuje, že se původní osoba přeměnila, ale jasně vyjadřuje, že tento vesmírný projev vytváří svou nepochopitelnou energii. To je také jasně vysvětleno v Bhagavad Gita 10.8, kde Krišna říká Matah sarvam pravartate, vše pochází ze mě. Totéž potvrzuje Taittiriya Upanishad, yato va imani bhutani jayante. Nejvyšší absolutní pravda je to, z čeho je vše zrozeno. Podobně se vyjadřuje i Mundaka Upanishad. Yathorna nábhi sridžate grihnate ča. Pán tvoří a ničí tento vesmírný projev. Tak jako pavouk vytváří pavučinu a zase ji do sebe vtahuje. Všechny tyto sutry pojednávají o přeměně pánovy energie. Není pravda, že přímou přeměnou, zvanou Parináma Váda, prochází pán. Šankaračárya se však ve snaze ochránit šílu Vyasadevu před kritikou stal rádoby gentlemanem a předložil svoji teorii iluze, Vivartavádu. Tento význam Parináma Vády si Šankaračárya vymyslel a vynaložil velké úsilí na to, aby překrucováním významu slov dokázal, že Parináma Váda je vlastně Vivartaváda. So, what's the context of this statement? Takže jaký je kontext
tohoto výroku. Chaitanya Mahaprabhu has recently accepted the renounced order of life, and he has left Navadvip, and he has come to Jagannath Puri. Śrī Caitanya Mahaprabhu právě nedávno přijal odříkané stádium života, odešel z Navadvipu a odešel do Jagannath Puri. And there he has, in a sense, come under the shelter of this great pundit, a court pundit, Sarvabhauma Bhattacharya. A tam se dostal takzvaně do útočiště dvorního učence Sarvabhaumi Bhattacharya. Whose more full name is Vasudeva Sarvabhauma Bhattacharya. Jeho plné jméno je Vasudeva Sarvabhauma Bhattacharya. And Sarvabhauma, for short, Zkráceně Sarvabhauma. Was very concerned. We may say had a fatherly concern for Mahaprabhu's well-being. Sarvabhauma měl takový otcovský obavy o dobro Mahaprabhu. He kind of, we say in English, he took him under his wing. Říkáme, že ho vzal pod své křídla. You say like that in Czech also? Yeah. Like a chicken or something. Anyway, so he was concerned because Gauranga Mahaprabhu was very young. He was 24 years old and he had taken the renounced order. On měl trošku obavy, protože Gauranga byl velice mladý, bylo mu pouze 24 let a už vzal v tomto věku sannyas. This was quite unusual, and as Sarvabhauma saw it, it was a very dangerous situation. To bylo dosti neobvyklé a Sarvabhauma to viděl tak, že to byla pro něho nebezpečná situace. Young men of his age are just normally beginning family life. Mladí muži v jeho věku právě většinou začínají rodinný život. And yet this young man has taken the final vows. A přesto tento mladý muž přijal ty závěrečné sliby. And final is final. Závěrečný je konečný. And so he was concerned that this young sannyasi might have trouble with his keeping his vows. Proto měl obavy, že tento mladý sannyasi bude mít potíže s dodržením svého slibu. And he had a solution how to help, and that was that he should study Vedanta. Ale on měl pro něho řešení, jak mu chtěl pomoci, a to bylo studovat Vedantu. Vasudeva Sarvabhauma Bhattacharya was highly learned, not only in Vedanta, but in the other darshanas as well. Vasudeva Sarvabhauma Bhattacharya byl vysoce učený nejen ve Vedantě, ale i v jiných darshanech. It's said that he was one of the kind of founder acharyas of a new system of nyaya called Nava Nyaya. Je řečeno, že byl zakladatelem takového nového systému nyáji, který se jmenuje Nava Nyaya. How new this actually was is debated. Jak nový systém to je, o tom se debatuje. But the point is the kind of, we say, hotbed of Navanyaya practice, culture, was Navadvip. Ale je řečeno, že takovým centrem vlastně této filozofie Navanyaya byl Navadvip. Somehow or other, Sarvabhauma became, he migrated, he became the court pundit of King Prataparudra in Puri.
A nějak se stalo, že Sarvabhauma se stal dvorním učencem krále Prataparudry v Puri. And from this position, he's taking on Gauranga Mahaprabhu as his student. A z této pozice on potom přijímá Gaurangu Mahaprabhu jako svého studenta. There was a very nice film made of this story. Byl natočen jeden velice pěkný film o tomto příběhu. Was made, when was it made? Back in the 1950s, I think. It was a black and white film. Byl to černobílý film z 50. let. And Sarvabhauma is portrayed as a somewhat proud but fatherly sort of figure. Sarvabhauma je tam zobrazen jako trošičku nafoukaný, ale takový otcovský typ. And they represent his teaching of Mahaprabhu as being that he was one of a few students. A oni tam zobrazují, že on učil a Mahaprabhu byl jeden z několika studentů. Which is not the idea we get from Caitanya-caritāmṛta. Což takhle není popsáno v Caitanya-caritāmṛtě. Where it seems that he is being instructed alone, tutored. Zdá se, že je učen sám. And during the 7 days that Sarvabhauma is expounding on the Vedanta Sutras, Chaitanya Mahaprabhu is a very well-behaved student. A během těch 7 dnů, kdy mu Sarvabhauma vykládá Vedantu, tak Mahaprabhu se jeví jako velice slušný student. Simply he would sit and listen. Jednoduše seděl a poslouchal. Which is a very good qualification for being a successful Vedantist. A to je velice dobrá kvalifikace, aby někdo byl úspěšný vedantistou. Maybe you remember your own childhood going to school. Maybe in the classroom you were maybe not always so attentive to the teachers. Možná si pamatujete, když jste chodili do školy, tak ve třídě jste moc nebyli pozorní k těm učitelům. No. Je to tak? Czech devotees were always very well behaved. Český oddaní jsou vždycky byli vzorní. No. Yeah. So anyway, Mahaprabhu was not a troublemaker, at least up until the end of these 7 days. Takže Mahaprabhu mu nezpůsoboval žádné potíže, aspoň po dobu těch 7 dnů. And Sarvabhauma became a little concerned that he's listening, that's very nice, but is anything going in? Is he taking in what I'm teaching him? Sarvabhauma začal přemýšlet, on pěkně poslouchá, to je hezké, ale jde něco taky dovnitř, chápe to? A good teacher wants a student to actually learn to imbibe what he or she teaches. Dobrý učitel má zájem, aby ten student skutečně pochopil a aplikoval to, co on učí. And the classical Vedantic process of learning has three parts. Klasický vedantický model učení má 3 části. There's Shravana, hearing. Je Shravana, naslouchání. There's Mananam, thinking about. Potom je Mananam, přemýšlení o tom. And there's Nididhyasanam, which means something like digesting. A potom je Nididhyasanam, což znamená něco jako strávení. Making it part of yourself.
že to uděláte vaší součástí. Or we may want to say realizing. Nebo bychom řekli, že to zrealizujete. Okay, so Mahaprabhu was certainly listening. Mahaprabhu zajisté poslouchal. But was he thinking about, was he doing mananam? Ale přemýšlel o tom, dělal to mananam. And is he getting any of this? Is he imbibing any of this, what I'm speaking? Chápe něco z toho, co já říkám? And so he asks him, are you okay with what I'm saying? Tak se zeptal, je to v pořádku, co já říkám? And Mahaprabhu says something a little shocking and somewhat blunt. Blunt, like. Mahaprabhu řekl něco šokujícího a trošku prostořekého. And he says, well, the sutras of Vedanta Sutra are completely clear to me. Říká, no, ty sutry Vedanty jsou mně naprosto jasné. It's quite straightforward. Je to docela přímé. But your explanations, it's like a fog covering over the Vedanta Sutras. Ale ty tvoje vysvětlení jsou jako mlha, která zakrývá ty Vedanta Sutry. So in the film version of this event, Sarvabhauma gets really angry. Tak v tom filmu, really upset. V té filmové verzi se Sarvabhauma v tomto okamžiku opravdu rozčílí. What? Who do you think you are? Cože, kdo si myslí, že jsi? Suže. Suže. Cože. Soja. Yeah, so like this it went on. And then he says, well, so if you think you know what is Vedanta Sutra, let's hear what you have to say. Let's hear your explanation. Tak když si myslíš, že víš, co je Vedanta Sutra, tak já chci slyšet tvoje vysvětlení. So that's what's happening here. This is part of his explanation. No a co tady čteme, je právě část tohoto vysvětlení. We can understand that Krishnadas Kaviraj Goswami, the composer of Caitanya-caritāmṛta, was very concerned to clarify that on the one side there is this Mayavada, that's not, we are not Mayavadis, we followers of Lord Chaitanya. Ten Krišnadas Kaviraj Goswami, který sepsal Támrtu, tady dává jasně najevo, že na jedné straně je ta Mayaváda, ta filozofie, a to není naše filozofie. He's so concerned that he tells, let's see, at least 3 times in different parts of Caitanya-caritāmṛta, this explanation of the difference between Mayavada and Vaishnava understanding. Dává si s tím velkou práci a minimálně na 3 místech tam vysvětluje rozdíl mezi Mayavádou a vaishnavským pochopením. And he was concerned, at least largely, because the 6 Goswamis were very concerned, especially, we might want to say, especially Srila Jiva Goswami was concerned. A dával si na to velký pozor, protože 6 Goswami, a speciálně Srila Jiva Goswami, na to dávali velký důraz. And so Jiva Goswami in his Shat Sandarbha 6 treatises is elaborating, essentially he's giving an extensive purport explanation of Srimad Bhagavatam as the natural commentary on Vedanta Sutra. Takže Srila Jiva Goswami ve svých 6 knihách, Sandarbách,
popisuje Šrímad Bhagavatam jako komentář Vedanta Sutry. And Krishnadas Kaviraj, he was hearing from Jiva Goswami. He may have been also reading what he wrote. A Krišnadas Kaviraj naslouchal od Jivy Goswamiho a zřejmě i četl, co on napsal. And so he wants to carry this, he wants to give it further for the devotees, the followers of Lord Chaitanya, especially in Bengal. A proto to chce přenášet dál a dát to těm ostatním následovníkům Śrī Caitanya, zvláště v Bengálsku. But he seems to recognize, because these Bengali Vaishnavas, they will not be reading Sanskrit, so they're not going to benefit from Jiva Goswami's works. On věděl, že ty bengálští Vaishnavové většinou neumí číst sanskritu, takže nebudou schopni číst ta díla Šríly Jivy Goswami. So he's giving summary of those teachings in Caitanya-caritāmṛta in simple Bengali language. Proto tato učení shrnuje, dává to do Caitanya-caritāmṛty v jednoduché bengálštině. Here, Lord Chaitanya is making a very sharp. This is kind of the at the core of the Vaishnava criticism of Shankara's teachings. Tady pan Chaitanya shrnuje jako esenci vaishnavské kritiky učení Shankaracháry. That Shankara spoke of what he called Vivartavada, or he spoke of Vivarta, and that becomes known as Vivartavada, the doctrine of illusion. Shankara mluvil o teorii Vivarty, to se potom používá jako Vivartavada, to je teorie iluze. Teoria iluze. And there's a problem with that theory. S touto teorií je takový problém. What's the problem? A jaký je problém? The problem is, put in very simple terms, that the implication is that every sort of variety and multiplicity of this world is ultimately illusion. Ten problém je v tom, že z této teorie vyplývá, že veškerá rozmanitost tohoto stvoření je nakonec jen iluze. And therefore, the implication is that all of the devotional efforts that you and I and all of us have been doing are really also illusion. A z toho vyplývá potom, že veškeré snahy v životě oddanosti, které vy všichni a já provádíme, tak ty všechny snahy jsou nakonec taky jenom iluze. So your worship of Krishna, it's all very nice. We don't mind. After all, Sarvabhauma was also visiting the Jagannath temple. That's okay. Takže veškeré vaše snahy o uctívání Krišny, konec konců i sám Sarvabhauma chodil do chrámu pána Jagannatha. Tak všechny ty snahy jsou prostě k ničemu. But let us not fool ourselves. This is what Sarvabhauma might say, or Shankara. Ale Sarvabhauma by potom namítnul, no, ale nenechme se ohloupit. Let us understand that if we really, really want liberation, we're going to have to accept, we're going to have to recognize that all of this is ultimately illusory. Ale pokud
opravdu chceme osvobození, tak budeme muset nakonec dojít k závěru, že všechno tohle je iluze. And you can do devotional service, that's okay. Můžete vykonat udanou službu, to je v pořádku. In fact, it might help you. Bezpečnosti vám to může pomoct. You can, it'll help you focus your mind. Může vám to koncentrovat mysl. It can also purify your senses. Může to očistit vaše smysly. And it can lead you to better, more deeply understand the ultimate, or to actually understand the ultimate truth. Může vám to pomoci potom ve skutečnosti opravdu pochopit tu absolutní pravdu. If I keep talking like this, somebody is going to get very nervous and say, why did we let this Swami in here? Když takhle budu pokračovat, tak možná někdo tady začne říkat, proč jsme se toho s vámi pustili. He's in the wrong ashram. On je tady ve špatném ashramu. One time, several years ago, I was in Jagannath Puri. Před nějakými lety jsem byl v Jagannath Puri. And I remembered that Puri is one of the 4 centers of the Shankara tradition, Shankara Sampradaya. So they have one of their main centers. A Puri je ve skutečnosti jedno ze 4 hlavních center Shankarovy Sampradaya, takže tam mají velký chrám. So I was a curious sort of fellow, and I wanted to visit and see what is it like. Já jsem takový zvědavec, tak jsem tam chtěl navštívit, jaký to tam je. I found out where it was, and I went there. Zjistil jsem, kde to je, šel jsem tam. I didn't tell any of the other devotees. Žádným oddaným jsem to neřekl. I just went quietly. I went there myself. Šel jsem tam potichu sám. And I walked in the main gate, and there was a kind of large courtyard, and there was nobody around. Gate was open. Nobody was there. Byla otevřená brána, tam byla nějaká dvorana a vůbec nikdo tam nebyl. And so I was really just kind of wandering, and I found they had a temple. Jsem se tam jenom procházel a pak jsem přišel na to, že tam je chrám. And truth be told, I actually don't remember which deities were in the temple, but they had some deity. Abych pravdu řekl, nepamatuju si, jaká božstva tam byla, ale byla tam nějaká božstva. And I was, okay, interesting, they have a temple. And then there was no one there. I started sort of leaving. Takže jsem si říkal, zajímavé, mají tady chrám a nikdo tam nebyl, tak jsem tak nějak začal odcházet. And then I saw in one sort of larger hall, the door was there on the courtyard, and I saw, oh, that's where everyone is. They were in this hall and they were listening to someone speaking. No a jak jsem odcházel, tam byly nějaké dveře do nějaké velké haly a ve skutečnosti tam všichni byli a poslouchali a někdo tam přednášel. So I kind of stood outside just to listen, to get some idea what's going on. Tak jsem stál venku a chvíli jsem poslouchal, co se tam děje. And I couldn't understand. They were speaking in Hindi, but I understood enough that they are talking about Damodar Lila. Nerozuměl jsem úplně všemu, ale bylo to hindi, ale pochopil jsem, že mluví o Damodara Lile. And then I left, but it struck me that they couldn't resist to speak about Krishna Lila. Pak jsem odešel, ale co mě jako zaujalo, že oni nemohli odolat tomu, aby nemluvili o Krishna Lile. Another kind of similar
story. I think it was 1995. I visited, I went with some devotees to Kumbh Mela. Pak ještě podobný příběh, asi v roce 95 jsem jel s nějakými oddanými na Kumbh Melu. And I was talking there with one of the devotees who had been part of the preaching group of ISKCON devotees who had been going to Kumbh Mela for many years. Kumbh Mela or Ard Mela or Magh Mela, so many years he was going. Mluvil jsem tam v tom iskonském táboře vlastně s oddaným, který na tyhle ty Kumbh Mely a Magh Mely a Ard Mely jezdil jako část kazatelského týmu ISKCONu. Pravidelně na ně jezdil. And we were chatting and he mentioned there's an interesting trend that's happening in the Kumbh Mela. Tak jsme povídali a on říkal, že je tam zajímavý trend na té Kumbh Mele. Because there are many groups, different sampradayas that set up shop at the Kumbh Mela. Tam je spousta různých sampradají, které mají svoje vlastní takové tábory na té Kumbh Mele. According to one article I read, some 70,000 different groups are having their tent, their stall, whatever, at the Kumbh Mela. V jednom článku psali, že na té Kumbh Mele má svůj tábor nebo stánek nebo stán asi 70 000 různých skupin. And they're all advertising. A všichni dělají svoji propagaci. And this devotee said one of the ways now they've adopted since ISKCON has been there, which one of the things ISKCON temple does is they would have these dioramas of Krishna Lila. No a oni všichni začali vlastně dělat jednu věc, kterou začal jako první dělat ISKCON, že všichni mají takové vystavují dioramata. And he said over the last years, more and more of these other groups are starting to copy. They have also their dioramas. Že v posledních letech právě všechny ty ostatní skupiny začaly kopírovat a taky začaly dělat ty své dioramata. In Oxford, when I was studying there, there's one very senior professor, Richard Gombrich, who is now retired, and he was very much, or still is, very much a supporter of our little academic center there. Když jsem studoval v ISKCONu, tak tam byl jeden starší profesor. Když jsem studoval na Oxfordu, tak tam byl jeden starší profesor, Richard Gambridge, který už je dnes v důchodu, ale on velice podporuje naše centrum, které tam máme u té univerzity. And I remember one time he was giving a lecture, maybe not a completely open public lecture, but let's say semi-public lecture. Jednou dával nějakou přednášku, ne úplně veřejnou, ale takovou napůl veřejnou přednášku. And I just remember one point he was making, which was very nice. A pamatuju si jeden bod, který byl velice pěkný. He said, up until the Oxford Center for Hindu Studies came to Oxford, we all had this understanding of Vedanta, that Vedanta means Advaita Vedanta. Řekl předtím, než tady vzniklo toto centrum pro hindská studia v Oxfordu, hinduistická studia, tak všichni jsme si mysleli, že Vedanta, filozofie, znamená Advaita Vedanta.
But now, since they are here, now we understand there's Vaishnava Vedanta, there's these personalist form of Vedanta, which we were, he didn't say deprived of, but something like that. A řekl, ale teď, když tady máme tohleto centrum, tak jsme se dozvěděli, že existuje i něco jako Vaishnava Vedanta. A to jsme předtím vlastně nevěděli. So, I mentioned that because actually our movement is having influence. Já o tom mluvím proto, abych řekl to, že naše hnutí opravdu má vliv. And the influence is good influence. A ten vliv je dobrý vliv. Srila Prabhupada, of course, translated the Caitanya-caritāmṛta very much in this spirit to spread the teachings of Lord Chaitanya. Srila Prabhupada přeložil Caitanya-caritāmṛtu v této náladě, aby šířil učení Śrī Caitanya. For which he was so eager to get the message out that immediately after he translated chapter 7 of the Adi Lila, he told the devotees, make this chapter into a book. A on byl tak, Srila Prabhupada byl tak nadšený dát to učení prostě mezi lidi, že jakmile přeložil 7. kapitolu Adi Lily, tak řekl odaným, vemte tuhle kapitolu, udělejte a vydejte to jako knihu. Chapter 7, as I'm sure you all know, is describing the Panchatattva and how they plunder the storehouse of love of God and distribute to everyone. Jak určitě všichni víte, tak 7. kapitola popisuje, jak Panchatattva vylopila sklad lásky k Bohu a rozdávali to potom všude. Vilopila. Plunder? Vylopila. Vilopila. Sounds dangerous. To zní nebezpečně. Bezpečně. Nebezpečně. Nebezpečně. So, okay. Back to the verse. Tak zpátky k verši. Yeah, the accusation that Mahaprabhu is making is that Shankaracharya has presented his Vivartavada theory, and in doing so he is claiming that Vyasadeva was mistaken. Takže to obvinění tady je, že Shankaracharya prezentoval svoji teorii a vlastně tím říká, že Vyasadeva se mýlí. And if this is the case, I think this needs some research exactly how this can be taken. But if this is the case, this is breaking the rules of Vedanta. A jestli tohle tak je, myslím, že by to vyžadovalo nějaký výzkum, tak jestli to tak je, tak to vlastně porušuje pravidla Vedanty. Vedanta is a system of how to understand ultimate truth. Vedanta je systém, jak chápat absolutní pravdu. And in some sense you can think of it also as a game. A v nějakém smyslu se to dá vzít jako, že to je jako hra. It's a game with certain rules. Je to hra s nějakými pravidly. So one of the basic rules is that the source of that there are three sources of evidence for your process of understanding the truth. Jedno z pravidel je, že existují 3 zdroje důkazů pro to pochopení pravdy. Prasthanatraya, there's the Upanishads, there is the Bhagavad Gita, and there is the Brahma Sutra or Vedanta Sutra. Takže tomu se říká Prasthanatraya, to jsou Upanishady, Bhagavad Gita a Vedanta Sutra.
all of these are understood to be authoritative, so if you quote from them, you're doing Vedanta. Všechny tyto se považují za autoritativní. A když je tedy citujete, tak děláte Vedantu. And the game is to get all the statements of the Upanishads, the Vedanta Sutra and the Bhagavad Gita to line up to make one clear siddhanta. A ta hra spočívá v tom, že vezmete všechny ty výroky Upanishad, Bhagavad Gita a Vedanta Sutry a všechny je seřadíte do řady, aby z toho byla jedna jasná siddhanta. So if you're clever, you can find a way to show how they're all making one ultimate point, which is telling what is the absolute truth. Tak pokud jste chytří, tak dokážete vlastně to seřadit tak, že z toho vyjde potom jeden bod, jedna pravda, absolutní pravda. So what does Shankaracharya do? He makes what in America we would call, he tries to make what we would call in the game of football an end run. American football is different from European football. Shankaracharya tady dělá něco, co v americkém fotbalu se nazývá jak? Průnik na tu konečnou lineu. Průnik na konečnou čáru. So in American football, they line up one team against the other, and when the ball is served, they all just smash each other. Takže v tom americkém fotbalu jsou ty dvě řady těch protihráčů a když tam hodíte míč, tak oni se tam všichni pobijou. But sometimes the one who has the ball can make what's called an end run. He will run around everybody else and go and make a goal. Ano, a někdy se stane, že ten, kdo zrovna má ten míč, tak právě udělá všechny předběhne a běží k tomu cíli a dá tam gól. You didn't expect to get a lesson in American football today, did you? Asi nečekali, že tady dostanete lekci o americkém fotbalu. Sorry about that. Se omlouvám. The point is that he tried, by a kind of trick, he identified a handful of statements from the Upanishads as being the fundamental teachings to which all the other statements all the other statements have to be understood in relation to those like 5 statements. Takže on vzal několik výroků z těch Upanishad a byl to takový trik, a potom vlastně říká, že všechny ty ostatní výroky těch ostatních šástr se musí tak nějak přizpůsobit těmto 5 výrokům těch Upanishad. In other words, he subordinated all the other statements to these 5 statements. Jinými slovy, udělal ty všechny ostatní výroky podřízené těmto 5 výrokům. Well, this is a big subject. We won't go into it. To je velké téma, do toho nepůjdeme. Because if I try, then again you're going to be asking yourselves, why did we invite this Swami here? Jak to udělal, tak bychom se říkali, proč jsme ho sem pozvali, toho Swamiho. So, to the essential point here, what is the response of the Vaishnavas? That's being given by Srila Prabhupada in the purport with the term parinama. Takže Srila Prabhupada tady vysvětlil významu, že odpověď Vaishnavů se popisuje slovem parimána.
Parináma. It's actually, more technically, it would be called Shakti Parinama Vada. Technicky se to nazývá Shakti Parinama Vada. Yes. Parinama just means transformation. Parinama znamená přeměna. And Shakti means power, energy. So the idea is that it's the energies of Brahman which transform, and what we see around us is this transformation. Shakti znamená síla, energie, takže to znamená, že vlastně ta energie Brahmanu se přeměňuje a vytváří všechno, co vidíme okolo nás. Another rule of the Vedanta game is that Brahman, the Absolute, cannot change. Další pravidlo té vedantické hry je to, že Brahman, absolutní pravda, se nemůže změnit nebo přeměnit. Because, why? Because to say that Brahman, the Absolute, changes would be to say that it is incomplete, imperfect, everything which we understand Brahman cannot be. Protože kdyby se Brahman absolutní měnil, tak vlastně by to porušovalo to, tak to by znamenalo, že je neúplný a nedokonalý. Právě tyhle věci, které ten Brahman nikdy nemůže být. So the Vaishnava solution is, it's not an end run, it's a kick straight to the goal. Vaishnavské řešení tedy není ten běh na tu bránku, ale je to vykopnutí přímo do brány. That there is the absolute truth, and the absolute truth has energies. Existuje absolutní pravda a ta má energie. Ta má energie. And the implication is anything which has energies cannot be a thing, must be a person. A z toho vyplývá, že cokoliv má energie, nemůže být věc, ale musí to být osoba. Osoba. Yes, so this is where we come to the understanding that Jiva Goswami explains based on the Śrīmad Bhagavatam. Takže toto je to vysvětlení, které vysvětluje Jiva Goswami na základě Śrīmad Bhagavatamu. Vedanti tattvavidas tattvam yajnanam advayam brahmeti paramatmeti bhagavaniti shabdyate. This absolute truth, which is advaya, it is non-dual. Absolutní pravda je advaya, je nedvojná. Can be understood in three ways. A je chápána třemi způsoby. Yes, there is this impersonal Brahman, no doubt. Ano, bez pochyby existuje neosobní Brahman. But there's also Paramatma. Ale taky existuje Paramatma. Which enables us to even think about Vedanta. A ta nám umožňuje, aby se vůbec mohli o Vedantě přemýšlet. And third and last, and therefore most important, highest, ultimate, is Bhagavan. A poslední, nejvyšší, absolutní je Bhagavan. Śrī Caitanya-caritāmṛta ki Śrī Gauranga Mahaprabhu ki I hope I didn't go too long, but with translation we're only getting half the time. To nebylo moc dlouhé, ale když se to překládá, tak vlastně máme jenom polovinu času. And I'm sorry I don't speak the sweet Czech language. Omlouvám se, že nemluvím sladkým českým jazykem. Sladkým jazyk. Českým. Okay. Similar to Polish. Je to podobný polštině.
I know for Czech people, Polish is funny. Já vím, že pro Čechy polština zní strašně legračně. But rest assured, for Polish people, Czech language sounds very funny. Buďte si jistí, proč po Poláky čeština zní velice legračně. Okay. Any further comments, questions? Question. I didn't understand the point in the purport that why Srila Prabhupada expressed it that Shankaracharya tried to so-called protect Vyasa from being accused of making mistakes. If he actually, till now I had the understanding that it was exactly the opposite, that he accused him of mistakes in Vedanta Sutra. So why is it said in such a way that he so-called tried to protect him? Že jsem v tom významu jako nepochopil ten bod, proč Srila Prabhupáda to vysvětluje, že se Shankaracharya snažil ochránit jako Vyasadevu, aby nebyl nařčenej z chyby, když jako vlastně to pochopení je, že on ho ve skutečnosti jako obvinil z toho, že udělal ve Vedanta Sutře jako chybu nebo chyby. Tak proč je to vyjádřený tímhle způsobem? Yeah. Whenever we say in English so-called, it means it's not really like that. Když řekne v angličtině ten výraz takzvaně, tak to znamená, že ve skutečnosti to tak není. In this text it comes out like with the feeling of that he had that intention. Yeah, I'm trying to find it now. Is it toward the beginning? It's toward the end. Toward the end. Called Pranam. How he became a pseudo-gentleman. Yeah. That's the person. Like it sounds like he had the intention of welfare to Vyasadeva, but then he actually tried to establish different doctrine. Yeah, I mean, the whole purport is, and the whole chapter is very polemic. Celý tento výklad, celá ta kapitola je velice, polemická. Which means it's written for a purpose, which is to kind of make a stronger conviction for a certain audience. Takže tam bylo to napsáno s tím záměrem, aby čtenáři získali silnější přesvědčení. Strictly speaking, we wouldn't be able to say that the way Krishnadas gives the explanation of Gaudiya Vedanta is very thorough. He's giving a brief sketch of a few essential points. Striktně řečeno, to vysvětlení vajšnavské Vedanty Krišnadaská Virážem je dosti stručné. Jenom několik bodů tam říká. And so within this is a very strong spirit of rhetorical message, rhetorical style. Takže v tom je velice silný takový retorický rys, styl. Sometimes Shankaracharya is praised by Srila Prabhupada. Někdy Srila Prabhupada Shankaracharu chválí. So figure that out. Tak jak je to možné? But exactly what the sense is here, I think he just wants to throw doubt on Shankara
on his philosophy. Ale jak je to tady tento výrok míněný, já myslím, že on chce na Šankarovu, chce trošku zpochybnit tu Šankarovu filozofii. Shankara's philosophy, one reason that his philosophy is attractive is because his Sanskrit is actually it's quite simple and quite straightforward and quite clear. Jeden z důvodů, proč Šankarova filozofie je přitažlivá, je, protože jeho sanskrit je celkem jednoduchý, přímý a jasný. So it's very tempting, when he says, actually there's only one absolute and everything is illusion, you kind of go, cool, that's cool, yeah. Takže když on napíše ten svůj výrok, že existuje jenom jedna absolutní pravda a všechno ostatní je iluze, tak vám může připadat, to zní docela dobře. Yeah, I had occasion I was still still am, but I was even more of a beginner in Sanskrit, and in the Sanskrit class I was attending, we were reading part of his commentary to part of Chandogya Upanishad. Když jsem studoval jako začátečník sanskrit, tak jsme na jedné hodině studovali část Šankarova komentáře k Chandogya Upanishadu. And that struck me in particular, that even in my very beginning level, I could somewhat follow what was going on. A to mě právě zaujalo, i když jsem byl úplný začátečník sanskritu, tak jsem téměř dokázal jako rozumět tomu, co tam je řečeno. Rozumět. Understand. So, so that's one reason I would say he's been so popular. Tak to je jeden z důvodů, proč on je tak populární. But there's a whole long history of Advaita Vedanta, which he's kind of like a founder acharya, but then there have been over the centuries so many more Advaita Vedantas in his line. A on je takovým zakladatelem acharyou a potom v té jeho poslednosti v průběhu času bylo spousta dalších těch učitelů. Because so much of what he said was so simple, many questions came up among his followers. So to try to explain further, they made elaborations, and some of those elaborations, I've never looked at the Sanskrit, but just the English translation. Whoa, what is this? Takže protože ten jeho jazyk byl celkem jednoduchý, tak mnoho z těch jeho následovníků potom mělo otázky a oni se snažili potom to vyložit, ještě více to rozebrat. A já jsem viděl nějaké ty překlady, nedíval jsem se na sanskrit, ale jenom ten anglický překlad byl úplně nepochopitelný. Srila Ramanujacharya, of course, wrote his Vedanta commentary. Samozřejmě Srila Ramanujacharya napsal komentář na Vedantu. And so many other works, and it gets very dense. Mnoho jiných taky, ale je to opravdu jako hustý. His commentary to the first sutra of Vedanta Sutra, Atato Brahma Jignasa, in the English translation is about 100 pages long. Translation? In English translation. Komentář, Ramanujův komentář na první sutru je jenom ta... Ramanujův komentář na první Vedanta sutru Atato Brahma Jignasa má 100 stránek.
And that's just the first sutra. There's 550 sutras. A těch suter je 550. But most of the points he wants to make is in that one sutra, one commentary. Ale většina z těch bodů, které on tam dává, tak je v tom jednom komentáři. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Nitai Gaur Premanande. I think everyone's getting hungry now. Že všichni mají hlad. And our translator's getting tired. Překladatel je unaven. Srila Prabhupada ki jai. Gaur Premanande. Krišna Kšétra Maharaj ki jai.